vlastně je to vyšatý, jaký to je, když jde z kopce, z hlavnějšího akudu. No jistě. Kde je ten voda, voda tam, ten vodopádek, no, pěkně. A my tam jdeme ale letos, ne? Ale my jsme akorát pod důl, že? Já jsem byl až nahoře. Byli v Norsku, taky byly jezera. A nějaký odvážlivci. 1780 metrů. No kolik mnoho? Taky ten děl. Zmastit. To není jak na vleku na sedle. Takže koupat se nebudem. Ale mohlo by se, kdyby se chtěl. A je poprav, tady kraj už je odpala. A tam je taky, víš, stopa. V tom horním sněhovým polu, co je? 2300. No, říkal, kolik bylo chlapu 1400. Lenka se chtěla koulovat, no tak pojďme na ní, hurá na ňu. Pojďte! Hurá na ňu! Asi, že hodně sněhu, víš? No a cestovatel, jsi cestovatel. Thank you.
teplota, jo? Sněhu. Lenka ti poradí. Musíte se otočit na kameru. To je lepší jak slaňování. Vyloží zase. Vyloží. Upsi, pojď. Pět, šest, deset, sedm, osm, devět,